Jdeme na první část, kde si uvaříme košíček z listového těsta, ragú z kuřecích stehen a krém z lipánku. První uděláme košíček. Při pečení košíčku si připravíme bylinkový kotyč a vše potom společně naservírujeme s uzeným lososem a řeřichou. Na košíček budeme potřebovat listové těsto, hladkou mouku, sezamové semínko, vejce, jihočeský kotyč, uzený losos, řeřichu, pepř a čerstvé bylinky. Kuchyňský vál si poprášíme hladkou moukou, na kterém si obalíme listové těsto. Těsto si ještě můžeme lehce pomoučnit. Prstama ho musíme to rozválet a pak vše už doděláme válečkem. Je potřeba ho rozválet asi na 1 cm vysoký plát, ne na tenčí plátky, aby jsme krásně ten košíček měli vysoký. Takže zhruba asi na tuhle tu část si rozválíme listové těsto. Pak si vezmeme dvě vykrajovátka, jedno větší, to je velikost toho košíčku. V případě toho, že nemáme vykrajovátka, můžeme si pomoct i sklenicí. Děláme pokrm pro dva lidi, takže si vykrájíme dvě kolečka, můžeme si udělat rezervní. Zbytek těsta odložíme. Vezmeme menší vykrajovátko a znova vykrojíme, aby jsme měli takovýhle krásný tvar. Po vykrojení potřebujeme za pomocí vajíčka spojit košíček dohromady a dát ho pést do trouby. Oddělíme si bílek od žloutku pomocí dvou misek. Vezmeme si mašlovačku, žloutek takhle hezky promícháme v misce a potřeme to dno toho košíčku. Vezmeme tu horní část košíčku, přiložíme ji na dno. Vršek ještě potřeme vajíčkem a na závěr posypeme sezamovým semínkem. Ten se mimo jiné k uzenému lososu náramně hodí. Když to máme hotový, vezmeme si pečící plech, pečící papír a pomocí nože přendáme na pečící papír a šupstím do trouby. Troubu máme rozpálenou na 220 stupňů. Pokud máme horkovzdušnou, tak si zapneme horkovzduch u té trouby, pečení nahoře a dole a zhruba na 5 až 10 minutek dáme péct košíček. Košíček si v troubě hlídejte, musí se zdvihnout nahoru a mít zlatavou barvu, to je záruka toho, že košíček je upečený. Vyndáme z trouby ven. Tady si můžete všimnout, že dva košíčky se nám zbortily, to je z důvodu, že jsme si udělali velmi vysoké to spodní dno toho košíčku, ale u dvou jsme to udělali správně, takže tady vidíte, jak mají vypadat. Doporučuji i hned po vyndání z trouby, abyste si košíčky přendali někam na plochu, aby nám mohly chladnout a nebyly na tom horkém plechu, protože ten je teplej a stalo by se, že by se vám mohl ten košíček ještě dobíhat a třeba to dno byste mohli spálit. Takže doporučuji i hned po vyndání, aby jste ty košíčky přendali někam na chladné místo. Během chladnutí košíčku si připravíme bylinkový kotyč. Potřebujeme skleněnou misku nebo jakoukoliv misku. Budeme potřebovat trochu pepře a ty čerstvé bylinky. Je dobrý si přendat ten kotyč do té misky, ve které ho budeme míchat spolu s bylinkama. Pak tady mám výběr čerstvých bylinek, mám tu rozmarín, tymián, takže vezmu si klidně trochu rozmarínu, trochu tymiánu. Já vždycky doporučuji čerstvé bylinky, nikoli sušený, ale když samozřejmě nemáte doma po ruce čerstvé bylinky, tak hold šáhněte i po suché variantě.
Bylinky si musíme vždycky očistit pořádně, aby jsme tam neměli ty tvrdý stonky. Dostupnost čerstvých bylinek dneska ve obchodech je velmi dobrá. Tady si dáme ty bylinky, ještě si tam přidáme kousek rozmarínu. Ještě tady mám šalvěj, tak můžeme tam dát lísteček šalvěje. Pak ještě petrželku. Bylinky jemně nasekáme. O usekání těch bylinek je potřeba ten nůž držet pomocí kolíbky, abyste si u toho nepřesekli prsty, takže ten nůž se chytí takhle a rukojeť a vlastně jenom zvedáním pravý ruky nahoru a dolů mám kolíbkovej tvar toho nože a ty bylinky takhle krásně sekám. Potom, co mám bylinky nasekaný, přidám je do toho kotyč, lehce opepřím. Já používám čerstvý pepř. Všechno krásně promíchám. Všimli jste si, nesolím. Nesolím úmyslně, neboť sýr už je lehce slaný a budeme dozdobovat uzeným lososem, který je taky slaný, tak abychom to nepřesolili, takže sýr už nějak nesolím, pouze jenom probíchám s čerstvýma bylinkama a lehce pepře. Po vychladnutí košíčku začneme plnit bylinkovým kotyč a dozdobovat uzeným lososem. Připravím si dva servírovací talíře, na kterém budu servírovat a i zároveň plnit. Listové košíčky schválně plním na servírovacích talířech z důvodu toho, abych zbytečně zamezil přendavání košíčků z dřevěné plochy na talíř. Košíček je křehký a při manipulaci se nám může stát, že se nám rozpadne. Krásně takhle do vejšky naplníme košíček. Jeden sýr kotyč se nám krásně vešel na dva košíčky. Teďka si vezmu plátky uzeného lososa. Ten uzený losos krásně, i když jsou to plátky, se nám takhle trhá na menší kousky. A takhle je tam pěkně navrstvíme ještě nahoru. Jenom dozdobíme čerstvou řeřichou. A můžeme ještě klidně vzít trošku té čerstvé řeřichy a poházet ji takhle okolo košíčku na talíři. A tím to máme hotovo.